Hej, hory, hory, hory čierne, hej, nieraz som ja chodil cez ne. Dámy a pánové, hezký dobrý podvečer. Touhletou písničkou, ačkoliv jsem country zpěvák, jsem chtěl vás stišit a hlavně upozornit, dámy a pánové, že máme všichni tu čest být na zahájení vernisáže Zbyňka Maděryče. Dámy a pánové, jsme na hradě Špilberk, tak dovolte, aby úvodní slovo a přivítání neměl někdo jiný než Pavel Ciprián, ředitel Muzea města Brna. Dobrý večer, pane primátore, dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Já jsem velice rád, že vás mohu všechny velice srdečně přivítat na hradě Špilberku v Muzeu města Brna. Výstava Prvocit, kterou dneska zahajujeme naši výstavní sezónu, určitě mě dáte za pravdu, že souzní zvláštním způsobem s právě probíhající výstavou 100 000 sexů. Určitě vy, kteří jste využili příležitosti a prohlédli si tu naši výstavu a prohlédli si fotografie Zbyňka Maděryče, myslím si, že budete rádi nacházet tyto vzájemné souvislosti. Dámy a pánové, vynikající fotograf Rostia Košťál. A přátelé, magistra Soňa Mrázová. Ta se nám tady někde... Ano, Soňa Mrázová. Takže dovolte, abych také na jeviště sem pozval herečku Městského divadla Brno, Evu Jedličkovou. The minute you walked in the door, I could see you were a man of distinction, a real big spender, good looking, so refined. So you let know what's going on in my mind, so let me get right to the point. I didn't pop my cork for every guy I see. Hey, big spender, vždycky, když je někde fotí, tak on si nachází ty situace, kdy jsou s nějakou dámou, nejlépe cizí samozřejmě, kdy je ta nějaká pozice taková, která zrovna nevyhovuje, lépe řečeno nám, politikům nevyhovuje, mu fotografovi a vám ostatním, kteří máte nějakou spojitost s médií, tak vyhovuje. To bylo asi naše první setkání, ale pak jsem poznal, že Zbyněk je férový chlap a že kromě jiného, že fotit umí. A je s ním obrovská sranda. Nevím, jestli s těmi dámami, kterých si všímá v poslední době čím dál tím víc, a samozřejmě, že si je fotí jako profesionál, ale i v posezení a v příjemné společnosti ostatních. Každopádně dnešní výstava měla mít premiéru, jestli se nepletu, 2001 v New Yorku. Tam se to nepodařilo. Trošku takové menší torzo bylo se Soutkem 2004 v Praze, tam jsem se byl na to podívat. Není to špatný, každopádně musím říct, dovolte mi parafrázi, z hlíny vzešel, z hlínu se obrátíš, to je něco v tom smyslu, jak fotí lidské, ženské tělo, to je asi výzva pro všechny umělce z dob historických a já si myslím, že Zbyněk ji uchopil samozřejmě i se svými kolegy způsobem, který nám chlapům se určitě líbí a dámám dělá čest. Takže já Zbyňkovi přeji hodně úspěchu, vám krásný zážitek pod gotickou klenbou mého hradu Špilberku. Pěkný večer. Hejtman Jihomoravského kraje Michal Hašek, ten bohužel má tolik práce, že semka nemohl přijít. Dále Zbínda semka pozval ještě Baracka Obamu, ale ten po těch 10 plesích inauguračních je tak vyčerpaný, že bohužel se omluvil, ale říkal, že se semka do Brna jistě někdy v převlečení za Putina dostaví. Prosím. Oh, do me the thing, oh, like her about this love, and that's why I'm here for.
bývá zvykem, že takovou výstavu zahajuje kunsthistorik, jak jsem se dověděl, následuje po mně, ale to zahájení, takhle, on pustil se na křehký let, když jsem pozval mě, ale zas to má to pozitivum, že od těch kunsthistoriků, nechci se někoho dotknout, ale já, když stojím jako ten výtvarník, tak já se dovídám takové věci, že mám chuť si stoupnout tam, protože mám pocit, že se mluví o jiné výstavě, jak se to do hloubky rozebere, takže i Zbyněk se doví, co vlastně fotil. Jak já bych teda zůstal u jednoduššího tématu, napřed něco o autorovi, tak to, že se známe dlouho, ještě neznamená, že ho znám tak důvěrně, abych na něm mohl prozrazovat nějaké věci, ale elektroinženýr, fotograf, synek z Dubňan, jo? On si to tam dokonce napsal, že je inženýr. Tak je to dobře, nebo je to moc dobře, protože všichni, kdo začínali jako neprofesionálové, tak když někdo udělá školu a ten tlak zúročit tu investici do toho vzdělání ho nutí k braní zakázek takových, které ho nikam nevedou, než na cestí. A Zbyněk se propracoval vlastně jako by ten amatér až do těchto nejvyšších sfér, právě proto, že ten tlak neměl. A žádná výjimka, jako, já nevím, architekty, Bobka, Tarase Kuščinského fotografa, Petra Nárožního, umělci všichni, Knížák. Takže je to perfektní a na té tvorbě to nemůžu říct, že není vidět. Naopak je to na ní vidět, že to je práce srdcem. Tak já, když jsem přece jenom se zapletl do té tvorby, tak já už jsem nějakou výstavu zahajoval, ale já jsem oslněn jako opravdu, je to určitá jenom výseč jeho tvorby, ale je to výseč excelentní, ta kolekce je kompaktní, úžasná a opravdu nejvyšší poklon. Tak to je tak musím říct, děkuju moc, to je poprvé v životě, co mě Rosta pochválil, vždycky mě zdrbal, těž se ale, tak to asi bude celkem dobrý, děkuju moc. Přátelé, tady už si mluví každý, co chce. Je to skromný člověk, fotograf. Zbigna Maděrič. Já neumím mluvit, takže já bych ještě jak to mají daleko kusy. Je to takhle dobrý, je mě slyšet naše strany opravdu nevládám. Teď byli samé mediální hvězdy. Ty si to koku. Skvělý, teďka je to vzadu všude, jo? OK? Vidím vás, vidím. Když jsi stoupil, vidím tam Miloša Bernátka, jak mě kouká. Já jsem strašně rád, že jste za mnou přišli. Mám radost, že máte radost. Dokonce některým se líbí moje fotografie. A já tady chci poděkovat všem lidem, kteří stáli u zrodu tohoto obrovského cyklu, jehož malý zlomeček tady vidíme. A to všem těm, kteří stáli u počátku, všem těm Právě dostávám pana primátora mediální trénink. Jak se dělá na za Slovácku? Dobrý, to byla taková zkouška z boku. Vrátím se zpátky teda. Takže to poděkování patří všem, kteří u toho zrodu stáli, kteří do toho bahna lezli se mnou, kteří byli ochotní za různých situací vytrpět to, co přináší takováto záležitost, horku, v zimě. Není to pořád jenom taková erotika, jak se zdá na první pohled. Občas je to dost náročné fotografování, chladu, zimě, ten krumlíř vysychá, lidé pod ním chladnou, jejich city ke mně velice rychle chladnou. Takže prostě potom vám postupně mohu sdělit na osobní otázky, jak to všechno probíhalo. Jenom dopředu řeknu jedinou věc. Mnoho lidí se mě ptalo, kde jsem to vlastně fotografoval. Zasvěcení vědí. Prosím, neříkejte to těm ostatním, i když už to není takové tajemství, jako to bývalo dřív. Dřív jsem vždycky se přátelé odvážel s páskou přes oči na místě, poté, co sundali všechno, sundali i pásku a odšli se v ráji. Podobným způsobem obrácenou cestou zase odjížděli, až v Brně sundali pásku.
už tomu tak není, už je takové uvolněnější, už prostě cyklus je to dlouhý a tak dále. Dále děkuji všem lidem, kteří mě s výstavou, s tou finalizací pomohli. To znamená, rád bych poděkoval třeba panu doktorovi, který s firma Legie, tady jsem ho strávil spoustu času, paní Snářová, která mě nevyhodila, Míše Kurťákové, která mi pomohla jako neznalci s programy, co s tím vlastně mám dělat, protože ta fotografie, kterou tady vidíte, je vlastně průřezem techniky, která se dá používat od doby černobílých filmů, barevných, diapozitivních, cross-procesů až po dnešní digitální zpracování. Dovolte vám představit se tatínka, kterému vděčím prostě za všechno, co umím, kterého mám moc rád a kterému jsem to v podstatě nikdy pořádně neřekl. Tak jsem si říkal, že teďka je ta správná chvilka, přesně za 7 dní bude 75, tak mám pro nějakou malou kytičku, a kterou mu chci dát. Tak teďko mě se vyzvím. Děkuji, není to jedno. Nedošel jsem pěšky, přivezl mě soused. No, ještě na nás čeká nějaké takové drobnější úkoly, protože se bavíme s zpěvem, slováckými písničkama, nejenom tedy s písničkama, a i když je potřeba, tak i skutečně obřady dovedeme udělat. Abyste to věděli, co se nás potom pozvat. Dovedeme. Jsem rád, že se to Zbyňkovi podařilo a líbí se mě. Dalo to dost práce, škoda, že tu není manželka jeho maminka, protože se mnohdy zlobývá, je poletená okna fotografiemi začátku těch 80. let. Nebylo to jednoduché. No prostě byly tam samé naháté ženské a cudná mamka musela byla vždycky v šoku. Ano, potom já jsem až došla dole, tak já jsem to zaschytal. Proč mu něco neřeknu, to přece není možné, aby takové nahaté ženské fotografoval. No a už je to tady. Takže stačí, já myslím, že nic nejde. Děkuji za to. Ano, tak to byl pan Maděvíč senior. Až přestane pršet, venku je